Zdravím vás. Posílám pár inspiračních námětů na téma tělo jako nástroj a zdroj. Zdroj energie, radosti, jakkoliv chcete, v těchto covidích časech. Tak, na začátek nabízím jednoduchý způsob, jak uvolnit tělo. To znamená, zkusíme tělo rozvlnit, roztřepat, jakkoliv vás napadne, tak si zkuste chvíličku buď sklopit, oči zavřít a nechte rozrezonovat, roztančit, roztřepat každou buňku v těle, každou část těla a klidně i hlas. Výborně, tak. A můžeme klidně v půlku těla, druhou půlku těla, nebo jenom jednotlivé části, střídavě. A jestliže se třepeme, tak zkuste držet jeden rytmus toho třepání a poté zkuste třeba zesílit na intenzitě, to znamená, zkuste se zatřepat rychleji, zkusíme kontrast, štronzo. A ještě chvíličku pokračujeme, takže tak, kdybyste ze sebe se třepávali vodu, takže můžeme i tenhle způsob využít. Všechno to jsou náměty, to znamená, můžete s tím cvikem pracovat potom sami, můžete to video zastavit, můžete ho protáhnout, je to na vás. Tak, další je rytmická masáž, znamená, můžeme dupat chviličku, doporučuji být bosky, můžete být venku, teď je čas otužování, takže můžete jít i ven. A kdo se chodí rád třeba koupat, nebo jenom tak otužovat, tak může zkusit dupání, ale chvíli, kdy dupete, můžete dát do strany s výdechem. Takhle. Dostat. Před otužováním je to výborné, že takhle, když rytmicky držíte tyto pohyby, tak si ji zároveň zahříváte a můžeme klidně si i takhle potřepnout a zkusíme jenom ruce s výdechem do stran. Můžete klidně zapojit i výdech a hu. Tak, to je jedna z možností. Potom, co je fajn, tak je z progresivní svalové relaxace tenze a uvolnění. Zase střídáme v určitém rytmu. Sevřeme třeba takto pěsti s nádechem a zadržíme. 2, 3, 4 a uvolníme. 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Můžete si vyzkoušet ve vlastním tempu. Taky můžete zkoušet jednu ruku, druhou, lokty, můžete se za kolena takhle držet, jo, je to na vás, těch pozic je několik, koho to zajímá, ať si najde více k progresivní svalové relaxaci. Dále taky nabízím autogenní trénink, který si můžete najít pod jménem Zdeněk Vilímek, autogenní trénink na mém YouTube kanálu, kde si můžete po takové dynamické rozcvičce odpočinout. Takže máme progresivní svalovou relaxaci, autogenní trénink, bioenergetická cvičení, která můžou nastartovat zaměření víc na tělo, na proudění energie v těle. Takže jsme dubali, tak to patří k takovému tomu warming up, zahřátí, rozrezonování toho organismu. Další věc, velmi užitečná, můžete si stoupnout takto na do téhle pozice a zkuste boxovat, co to jde. A zkuste kamkoliv do stran, jakkoliv boxovat, je to úplně jedno, hlavně ať jde ta energie ven a můžete takhle jenom boxovat. Můžete usměrnit do jednoho bodu, raz, dva, raz, dva, tak. Boxování. Potom tady máme ho, he. Taková technika, kdy ho, takhle jdete dolů, a he je
nahoru. A můžete začít lehce, jemně, pomalu a zrychlovat a přidávat na dynamice. Takže ho, he, ho, he, ho, he, ho, he, ho, he, ho, he. A přidat můžete i vokalizaci. Ho, he, ho, he, ho, he, ho, he. Můžete zase vytřepat. Ty cviky jsou, nebo ty inspirace jsou takto za sebou. To znamená, můžete si zastavit, uvolnit se a zase pokračovat. Jedny z těch cviků jsou katarzní, dynamické a některé jsou klidnější, zaměřené na pozornost dovnitř. Když máme nějakou dynamiku, která jde ven, tak můžeme dát nějaký přechodový cvik, kdy zkusíme jenom rozvlnit do stran z jógy pozice bohyně, ale můžete zkusit takto těma rukama zahýbat a zkusit udělat vlny, jako je moře. Můžete jít do stran a můžete se jako to moře, znamená dělat ty vlny, obkreslovat vlny, dělat ležatou osmičku a takhle se protahovat. Ten z dalších příjemných cviků. Tak, takže máme moře, pak máme větrník. Nechte jenom tělo takto volně se hýbat. Můžete různě ty ruce, ať si plandají, jak chtějí, a nebo to udělejte tak, že se na patě vytáčejte na jednu stranu, tak, a s výdechem do stranu. Tak, když jsem zmínil dech, tak dech souvisí s rytmem. Dech je řízen autonomním nervovým systémem, to znamená, nemáme potřebu ho vůlí ovládat, je automatický, ale je to jedna z činností, kterou můžeme naší vůlí ovládat. A my si teď zkusíme zase v rytmu několik rytmických figur. Vše, co si tady ukazujeme, tak souvisí s rytmem, různou dynamikou a taky tempem. U toho dechu, který směřuje dovnitř, tak se učíme zastavovat a zaměřovat pozornost dovnitř. Takový, co děláme s dětma, že nakreslíme jednoduché cvičení, nakreslíme srdce, nádech a výdech. Nádech a výdech. A můžete opakovat, kolikrát uznáte za vhodné a po skončení dáme ruce na bříško. Sklidníme, můžeme zavřít oči a dýchat do břicha. Rozlišujeme podklíčkový, hrudní, břišní sloupec dechový, takže když spustíme dech uvolněně až dolů, tak prohloubíme relaxaci. Další způsob, jak dýchat, je třeba na dva anebo na čtyři. Tak na dva zkusíme si zvizualizovat i přes ruce, takže nádech a výdech a mírně poklesneme v kolenou. Můžeme si vyzkoušet taky rytmický dech. A třeba takový Wim Hof, co je Iceman nebo ledový muž, který teďka popularizuje vlastně různá dechová cvičení a otužování a tak dále, doporučuji vřele. Zkouším s Wim Hofem dýchat i otužovat se ve studené vodě a moc mi to pomáhá. Tak doporučuji třeba 30 hlubokých nádechů, výdechů a potom zadržet dech, co to jde. Potom 15 vteřin nádech a zadržení dechu a znovu ta perioda. Můžete si to vyzkoušet sami doma, doporučuji stránky Wim Hofa, kde jsou ty cvičení ukázány a my si to ukážeme teďka v rytmu s ukazovanou.
takže rytmický dech. A nebo zkusíme zpomalit a budeme dýchat teď na 4. To bylo na 2, tak teď na 4. Nádech je 1. Zadržení 2. Točíme ruce. Výdech 3. Zadržení, otočení 4. A zase začínáme od začátku. Takže. Raz. Dva. Tři. A čtyři. Tak můžete zase 8x, 10x, 15x, 100x, je to na vás. Pro začátek doporučuji začít těmi 10, 20, až třeba těch 30 dechů a vyzkoušejte si, co to vlastně dělá ve vašem těle. Všechna ta cvičení jsou doporučení, poslouchejte svoje tělo. Tohle bylo dechové cvičení, předtím jsme si ukázali něco z bioenergetiky, něco používáme s dětmi nebo s dospělými muzikoterapií a to zaměření na tělo jako nástroj, rytmický nástroj a zdroj síly, energie, tak je téma, které si myslím, že stojí za to objevovat zvláště v dnešní době. Poslední techniku uděláme klidovou. Zkuste si stoupnout do široka, mírně podřepnout a zkuste si představit, že držíte balón. Zkuste si zavřít oči a můžete ten balón mírně s nádechem zvětšit a s výdechem zmenšit. A můžete skončit staticky, zavřít si oči a zůstat jenom takto nehybně stát a dýchat. Takže to bylo inspirační video pro vás a přeji vám hezký zbytek dne a inspiraci, sílu k tomu se zaměřit na vaši schránku.